Takže čau lidi, já jsem Elektrix a vítám vás u mého třetího let's play na hru Shakes and Fidget. A tohle vlastně nebude let's play, ale splachování 1017 na Pavloj. Hodil by jsem nějaký epic, ani tady nemám moc silný věci, tak to budu muset všechno proházet, tak jdu na to. Tak čekejte. Už mám naplněnou večerejška, takže nevadí. Tak zavřu oči a jdu na to. Otevřu. Jo! A o tolik lepší, to je výborný, to se na sebe hned hodím. Ty přesně jsem potřeboval lepík na 300. A to je o 30, no prostě asi o 40 lepší. Ty jo. Výborný, tohle rovnou hodím do vecka. Tak super. Z první Audi mi nic nepadlo, takže tohle se určitě hodilo. Ty jo, výborné. Tak se mi to nějak seklo, no nic, tak já bych tohle video asi ukončil a čau. Dejte like.